prvním díle naší reportáže jsme se zabývali tím, jak nečekaně rychle a bez diskuse byl na Praze 8 prosazen projekt za více než miliardu korun. Spěch radnice ostatně vzbudil v roce 2010 i pozornost celostátních médií. V případě nové radnice na Palmovce přitom nalézáme podstatně více nejasností zasluhujících pozornost. Zaměřme se teď na okolnosti a průběh tendru. Pro spojenou zakázku hovoří jednodušší administrace a rychlejší, méně komplikovaný průběh celého supertendru. Naproti tomu se ale zadavatel vzdává možnosti ušetřit v soutěži specializovaných firem. Navíc riskuje prodražení celého projektu v méně přehledné superzakázce. Práce na přípravě projektu, výstavba, správa budovy a její pronájem. Je lepší tyto zakázky týkající se nové radnice soutěžit v jednom jediném velkém tendru nebo ve více specializovaných soutěžích? Není tady firma, která by měla v předmětu činnosti a uměla dělat od projektu inženýringu, stavby, provádění staveb až teda po správu nemovitostí. Každá se specializuje a pochopitelně, čím více firma specializovanější, tak jako určitě je v tom směru kvalitnější. A druhá věc je ta, že samozřejmě rozdělí se to na jasné, transparentní zakázky, které směřují k tomu danému cíli. Vytvořit dokumentaci, postavit barák a nakonec ho nechat provozovat a spravovat. Celé to plnění je vlastně zadáno jednomu dodavateli. To znamená, že návrh té budovy, projektová dokumentace, realizace budovy, čili výstavba a potom její následná správa po dobu 20 let je svěřena jednomu jedinému dodavateli. To znamená, že to nebylo soutěženo po menších částech a zadavatel se tak z nějakého důvodu vzdal způsobu, jak snížit částku za ty jednotlivé části plnění, čili se vzdal možnosti na celém tom projektu ušetřit. Jediné, co v logice tohohle kontraktu nutí ty dodavatele stavět tu stavbu relativně rozumně, je výhled na to, že by tu stavbu měli 20 let provozovat. Tam bych jenom se podíval u té smlouvy na riziko toho, že dodavatel konkrétně v bodě, kdy to dostaví a má to začít provozovat, tak třeba z realizace taky může vycouvat právě proto, že bude mít vyhlídku na to, že buď to se ty prostory dobře neprodají, respektive nepronajmou, nebo budou extrémní náklady na údržbu, nebo tam bude potřeba nějakých dostaveb. Oba způsoby mají svá pro a proti. Když zůstanu u toho, že to je jeden zadavatel, jeden ta můj partner na všechno, tak v podstatě svým způsobem si zjednodušuju život, mám méně starostí, to jsou výhody. Nevýhodou je, že se musí podstatně víc hlídat, aby tam někde něco prostě nevybujelo, nezačalo něco se tam dít nepravýho. No, je nepochybné, že radnici tím starosti ubudou. Na druhou stranu, ta radnice tady od toho, aby spravovala veřejné prostředky a nějak s nima disponovala a ne hodila tuhle tu starost na někoho jiného. Oni ubudou starosti, ale to ještě neznamená, že to pro tu radnici bude levnější. A to je její primární zodpovědnost. Naše námitka je spočívá v porušení zákazu diskriminace. To znamená, že v jedné zakázce je slit návrh budovy, projektová činnost, zadání finanční analýzy, správa budovy, realizace vůbec, výstavba té budovy, provozní služby, účetnictví i správa denní, všechno v jedné zakázce, což je samozřejmě značně diskriminační, protože jen velmi malý okruh potenciálních dodavatelů toto může splnit. Praha 8 se rozhodla soutěžit zakázku na novou radnici formou takzvaného soutěžního dialogu. Jedná se o velmi specifický typ výběrového řízení, určený pro případy, kdy zadavatel nemá jasnou představu o své poptávce a vede proto diskuzi s jednotlivými firmami o tom, co mu mohou nabídnout. Jde o zakázky, kdy zadavatel není schopen jasně definovat finanční, právní či technické aspekty či podmínky tak, aby mohl vyhlásit běžnou veřejnou soutěž. Je otázka, na které předměty veřejné zakázky je vhodné soutěžní dialog použít. Ale je to přesně o tom, pakliže nemám dostatečnou kvalifikaci, pakliže si nejsem jako zadavatel schopný vydefinovat, co že vlastně chci ocenit, kolik by to tak zhruba mohlo stát a co všechno by tam mohlo být, pak použiju soutěžní dialog.
je zakázka natolik komplexní, že ten zadavatel si opravdu není úplně přesně jist, co přesně chce, tak je komplexnost docela dobrým důvodem pro vypsání soutěžního dialogu. Ovšem v případě téhle zakázky je trošku problematické to, že tu komplexnost si vlastně zadavatel způsobil sám, protože si tu zakázku právě takhle vymyslel. Nezodpovězenou otázkou zůstává, proč Černice ve své zakázce nedefinovala vlastní potřeby a požadavky a přenesla tuto odpovědnost na další účastníky tendru. V zadání tak chybí natolik základní informace, jako je požadovaná výměra budoucí radnice, počet úředníků či občanů, pro které by radnice měla být projektována, nebo požadované zázemí. Jak vyplývá z koncesního projektu centru Palmovka, radnice přitom tyto informace prokazatelně měla. Zvláštní je, že v některých dalších dokumentech a podkladech, které se nám od radnice podařilo získat, je naprosto přesně specifikovaný třeba ten prostor radnice. Je tam počet kanceláří, počet lidí, který by v těch kancelářích měl být, je tam přibližná velikost těch ploch, ale potom v zadání, v tom soutěžním dialogu už se ta specifikace prostoru neobjevuje. To znamená, že radnice nebo investor měl představu o tom, jak by minimálně radnice měla být velká a co by měla obsahovat, nicméně v tom zadání ty informace nejsou. Na druhou stranu je skutečně celkem nestandardní nakupovat zrovna tenhle ten typ dodávky formou soutěžního dialogu, prostě protože většinou si tam to město věří, že poměrně ví, co chce, speciálně u stavebních prací, kde typicky na to má odbor, předpokládám, že i na té Praze dotyčný odbor mají a nemyslím si, že by nebyl schopen vydefinovat, co vlastně přesně chce. Soutěžní dialog jako forma výběrového řízení byla zvolena naprosto nešťastně. Měla to být forma architektonické soutěže, která měla být doplněna o další soutěž, která by vlastně obsahovala to pronajímání toho projektu do budoucna. Takže my tvrdíme, ano, soutěžní dialog byl špatně. Byl zvolen soutěžní dialog, aniž by byly pro toto splněny zákonné podmínky. Takže soutěžní dialog lze použít tehdy, pokud je tak složitý předmět plnění té zakázky, že není umožněno soutěžit v otevřeném nebo v užším řízení. To znamená, že tam jsou nějaké složité finanční nebo právní záležitosti. Tady ten případ to rozhodně není. Naopak, tady by to šlo krásně soutěžit i v otevřeném nebo v užším řízení. A souvisí to i s tím dalším problémem, že tady je vlastně nakumulováno několik zakázek v jedné, ale to šlo krásně soutěžit zvlášť. Přesným ukazatelem transparentnosti každé veřejné soutěže jsou nepochybně hodnotící kritéria, podle nichž je vítězný projekt vybírán. Obzvláště důležitá jsou při soutěžním dialogu, protože v tomto specifickém typu soutěže si firmy v podstatě sami vytvářejí své vlastní zadání. Zajímalo nás proto, jak se s tímto problémem vyrovnala sama radnice. Dále v té zakázce byly velmi zvláštně stanoveny například hodnotící kritéria, která ve svém důsledku neumožňovala podání srovnatelných nabídek, což je vlastně klíčový princip toho veřejného soutěžení, kdy vedle sebe hodnotíte naprosto srovnatelné nabídky podle nějakých vámi stanovených kritérií. Hodnotící kritéria, která jsou zvolena tak, že vlastně nikdo není schopen předem odhadnout, co se bude hodnotit, jaká nabídka by měla šanci na úspěch. Jedním z těch příkladů je třeba, že se bude hodnotit, jaký návrh bude co možná nejpraktičtější s ohledem na chod velké organizace, jako je úřad městské části. Co to je nejpraktičtější, to každý může v tom vidět něco jiného. Nebo ještě, řekla bych, skandálnějším hodnotícím kritériem je, jak nebo který návrh bude lépe prezentovat úřad městské části jako přátelskou a otevřenou organizaci. Tohle jsou netransparentní hodnotící kritéria, která nedávají potenciálním uchazečům jasný návod, jak mají zpracovat nabídku, která by měla šanci na úspěch. Jedno z hodnotících kritérií je cena za správu budovu po dobu 20 let. Ale v momentě, kdy jednotliví uchazeči jdou do toho tendru se svým vlastním modelem a ty jednotlivé modely nebo respektive ty jednotlivé návrhy budov jsou různě velké, tak potom logicky musí mít každý z nich jinou cenu za správu.
To znamená, že jeden z nich vám nabízí správu za 20 000 m2 nějaké plochy a druhý vám nabízí cenu za správu 150 000 m2 nějaké plochy. A z těch dokumentů, které jsme k té veřejné zakázce dostali, není úplně jasné, jakým způsobem to zadavatel hodnotil. Na druhou stranu, jako zadavatel bych si dával sakra pozor na to, abych dobře zdokumentoval, jakým způsobem jsem vybíral, protože v momentě, kdy dáte každému dodavateli biankošek na to, aby si psal své vlastní zadání, tak potom musíte předpokládat, že nebude z hlediska veřejnosti úplně jasné, jak jste teda vybrali to nejlepší. Je zřejmé, že radnice dala přednost jednodušší a rychlejší obsluze jednoho supertendru před hledáním úspor ve více specializovaných zakázkách. Méně jednoznačnou odpověď jsme dostali na otázku, proč soutěžní dialog. Radnice prokazatelně nezadala některé údaje, které měla k dispozici. Kdyby tak učinila, musela by vypsat otevřené výběrové řízení. Zúčastněné firmy si tak zadání vytvářely sami. Pro výběr z jejich nabídek si přitom radnice stanovila obecná a nekonkrétní kritéria. Není tak jisté, zda radnice vybrala opravdu tu nejvýhodnější nabídku. Jisté však je, že zvolený postup byl nejrychlejší.